Všechny jednorázové zdravotnické prostředky potřebné pro operaci v jedné sadě, to je KitPak. Vícekomponentní systém pro operace od firmy Luhmann a Rauscher. KitPak je vhodný jak pro standardizované zákroky, tak pro urgentní případy. Pracné a časově náročné sestavování jednotlivých komponentů pro operace odpadá. Můžete si sestavit svůj individuální KitPak z 8000 komponentů přesně podle svých potřeb. KitPak obsahuje vše, co potřebujete pro operace. Rocco Drape operační krytí, Sentinex operační pláště a obvazové materiály pro operace. Kromě toho můžete do své sady KitPak začlenit další komponenty, jako jsou hadičky, šicí materiály a skalpely od renomovaných výrobců. Naši vysoce kvalifikovaní odborní poradci pro operace a zdravotnické prostředky zajišťují kompetentní a individuální poradenství na místě ke všem otázkám v oblasti KitPak. Společně s vámi sestaví naši pracovníci KitPak střižený na míru podle vašich potřeb. Kladou přitom zvláštní důraz na výběr požadovaných komponentů a individuálně požadované pořadí balení. Pro vás to znamená odlehčení. Náš úsek pro externě poskytované služby je vám k dispozici se svým rozsáhlým know-how a cennými zkušenostmi v oblasti operací jako spolehlivý partner na vaší straně a podpoří vás při nejlepší možné optimalizaci vašich procesů. Vícekomponentní sady pro operace KitPak LAR jsou kompletovány v čistých podmínkách v závodě LAR v České republice. Závod, v němž se zhotovují sady KitPak, byl postaven podle nejnáročnějších standardů kvality a umožňuje maximálně efektivní postupy. Několik set zaměstnanců se stará o to, aby byly sady KitPak pro každého zákazníka sestaveny správně a na míru. Ročně se produkuje kolem 4 milionů sad pro operace a do společnosti Luhmann a Rauscher dorazí až 150 objednávek na sady KitPak denně. Protože každý zákazník obdrží individuální sady pro operace s předem zvolenými komponenty ve vlastním pořadí balení, které si sám určí, jsou výrobní kroky složité a vyžadují speciální proces kompletace. Každá sada je přidělena určitému výrobnímu týmu, který před zahájením výroby sestaví vzorek sady KitPak a přezkouší všechny jeho doplňující komponenty a příslušné dokumenty. Výroba začíná teprve po povolení ze strany pracoviště. Vedle přesně naplánovaných kontrol během výrobního procesu pak provádí pracovníci úseku zajištění jakosti dodatečně standardizovanou výstupní kontrolu pro uvolnění šarže ke sterilizaci. Nezbytnou flexibilitu při výrobě sad zajišťuje vysoce moderní zařízení pro sterilizaci EO ve vlastním závodě. Velká část výroby KitPak je sterilizována v etylenoxidových komorách, v níž plyn difunduje přes vnější karton a obal. Vlastní sterilizační zařízení snižuje průběžnou dobu v celém procesu a zvyšuje flexibilitu a rychlost dodání zákazníkům. Vašimi sadami KitPak se LAR předzásobí a budou dodány právě včas zcela podle vašich přání. Tím se vám sníží náklady na skladování a logistiku. Vaše výhody. Odlehčení oddělení nákupu jednoduchými objednacími procesy, omezení skladovací plochy a vázaného kapitálu, snížení správních nákladů. Váš KitPak je připraven k okamžitému použití a zabalen pro operaci.
protože kompletace jednotlivých komponentů před operací vašimi pracovníky odpadá, zkrátí se výrazně doba vybavení a přípravy na operaci. To je nejdůležitější právě u urgentních zákroků. Vaše výhody. Zvýšení počtu operací. Více času na péči o pacienta a management operace. Klid a bezpečnost na operačním sále. Dokumentace materiálů použitých na operačním sále se provádí s použitím jedné dokumentační etikety obsahující všechny relevantní informace. Vaše výhody. Jednoduchá a bezpečná dokumentace pacienta. Úspora času zkrácením po operační fáze. V porovnání s používáním jednotlivých komponentů je v případě operačních sad KitPak nutno otevřít a zlikvidovat méně obalů. Tím se značně snižuje odpad z obalů. Vaše výhody. Pokles nákladů na likvidaci. Aktivní příspěvek k ochraně životního prostředí. KitPak zajišťuje více bezpečnosti na vašem operačním sále. Sterilizací předem a hotovým sestavením všech potřebných komponentů se snižuje počet předání a tím riziko kontaminace při otevírání a při předávání sterilních výrobků. Chyby při předoperačním sestavování materiálu jsou minimalizovány. Vaše výhody. Snížení rizika infekce. Odlehčení týmu při zvýšené kvalitě. S KitPak lze podstatně snížit procesní náklady vašeho zdravotnického zařízení. Výrazným zkrácením doby přípravy operace a dalšími optimalizacemi procesu v oblasti logistiky, vyřizování objednávek a dodávek dochází k podstatným úsporám. Vaše výhody. Podstatné úspory nákladů a transparentnost nákladů, protože je možné přímé a jednoduché přiřazení. KitPak. Efektivita a bezpečnost pro váš operační sál.